Selhání policisty nebo zákrok přiměřený situaci. Odbor vnitřní kontroly prověřuje incident z poloviny července. Policista v Horních Počernicích při něm u vchodu do místní služebny napadl muže, který údajně vyhrožoval hlídce násilím. Po Skypeu teď zdravím bývalého policistu a lektora na Policejní akademii Stanislava Kazbundu. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer. Šílený zákrok policisty, policista brutálně zakročil. I takové titulky se v souvislosti s incidentem objevily na zpravodajských serverech. Byl to šílený a brutální zákrok? No, těžko soudit podle krátkého videa, které bylo dostupné na sociálních sítích a na internetu. Samozřejmě tato část toho zákroku vypadá jako nepřiměřený zákrok. Samozřejmě nelze posuzovat celou záležitost pouze podle videa, které bylo zcela evidentně natočeno cíleně někým, kdo pravděpodobně podle mého názoru tam byl s tím člověkem, který zvonil na to oddělení. Proč k tomu došlo, co tomuto incidentu předcházelo, těžko posuzovat a to samozřejmě přísluší kontrolním orgánům, které se tím samozřejmě již zabývají a které dokážou jistě rozklíčovat, co za tím vším bylo. Podle toho videa posuzovat, co se přesně stalo, je poměrně asi nepřesné, neobjektivní a jednostranné. Tomu rozumím, ale když se na to video podíváme bez ohledu na to, co tomu předcházelo, dá se říct, co je na tom videu vidět, co by policista dělat neměl, co už opravdu bylo za hranou? Určitě z mého pohledu, z toho, co jsem viděl, protože nic dalšího se mi samozřejmě nedoneslo, viděl jsem pouze to, co vidíme všichni na internetu, tak to jednání policisty v tomto případě podle mého názoru není úplně v souladu s tím, co by měl policista v takovémto případě dělat. Říkám, těžko soudit, co tomu předcházelo, ale tento zákrok skutečně na první pohled nebudí důvěru a nebudí pozitivní ohlasy a nelze tento zákrok nějakým způsobem klasifikovat podle nějakých kritérií. Nicméně zákon o policii hovoří o tom, že policista při zákroku má dbát vážnosti a důstojnosti nejen osoby, vůči které zakročuje, ale i své vlastní. Očekávejme tedy, že v tomto případě před tímto záznamem došlo k nějakému incidentu, na který navazovala tato akce. A to si pouze domýšlím. Je to tak, protože policejní mluvčí k incidentu řekla, podle prvních informací byl tento 6x soudně trestaný recidivista agresivní, hlídce vyhrožoval, že je všechny postřílí a nereagoval na žádné výzvy policistů, aby přestal s výhruškami a odešel. Tak mě vlastně napadá to převrátit. Neměla naopak policie proti takovému člověku zakročit daleko dříve, byť třeba jiným způsobem? Je otázkou posoudit, jak intenzivní ty výhrušky byly, jak moc věrohodně vypadaly, ale to už záleží na správném uvážení každého zasahujícího policisty a on musí posoudit, jakým způsobem proti takovéto osobě zakročit. Pokud se jedná o recidivistu, který vyhrožoval hlídce usmrcením nebo jakýmsi jiným poškozením, samozřejmě ten zákrok se dá nějakým způsobem odůvodnit a pokud by skutečně došlo k tomu, že ten recidivista by policii vyhrožoval tímto způsobem, pak by ten zákrok mohl být samozřejmě i razantnější. Mě samozřejmě zaujala ta formulace 6x soudně trestaný recidivista. Nedělá si tím policie trochu alibi před veřejností, protože nepřiměřený zákrok proti recidivistovi je možná víc ospravedlnitelný než proti bezúhonnému člověku? Samozřejmě. A pokud ten člověk je 6x soudně trestaný recidivista, otázka je, za jaký typ trestné činnosti. Ale to neřešme, tak samozřejmě v tomto případě ten zákrok, jakýkoliv zákrok, co se týká jeho razance nebo tvrdosti, je snáze odůvodnitelný, než v případě, že by se jednalo o osobu historicky bezúhonou. Jo, ten člověk, pokud má nějakou historickou zkušenost s policií, tak ta policie nepochybně má historicky nějakou zkušenost s ním a ví, jakým způsobem ten člověk reaguje a co od něj lze očekávat.